chlebě i o lásce jsou všechny na jedno kopito. Šťastný začátek. Byla božská, jak bylo její tělo ohebné. Objevil se jakýsi pouliční povaleč. Jmenoval se Ptáček. Znáš ty vůbec desatero? Dobře se pomkne. Vstávat! Poprava! Paní. A kdo dal tu mrtvolu do vašeho kufru? Pan soudce. Už se mě jednou utrhl. Buď statečný, synu. Za chvíli bude stát před tváří pána našeho a paní Marie. Moc na ní nemám chuť. Chcete ještě naposled cigaretu? Odbejte odsouzeného. Ne, prosím. Tvoje žena? Vždyť to je Frantova záležitost. Čím budeš, Petřichu? Rozlebovačem. Ach, ty chlapecké sny. Ovšem pořád. Ale uklízet nebudu. Myslíte si, že se vezmeme? Když jsme odevzdali všechno do posledního zrnka rýže, měl každý z nás opravdu stejně. Svět je sice plný podvodníků a povalečů, kteří se válí v mravním bahně, ale pravá láska, ta vítězí nade vším. Mám tady podezřelýho muže s velmi podezřelým kufrem. Jděte se vyčpát, nebo travujte! Promiňte.